Honzo, gratulace k těsnému vítězství. Jak jsi viděl návrat na v podstatě rodný led, i když v dresu soupeře? No, tak je to zvláštní samozřejmě pro mě, protože tam tu šatnu vůbec neznám. Poprvé jsem ji viděl dneska. A je to, ale pak to ze mě spadne po prvním střídání a je to jako normální zápas. Každý jiný. Před tím zápasem cítil si, řekněme, drobné napětí v oblasti žaludku? Nebo? Ne, to už ne. A vypisoval si nějakou třeba speciální odměnu? Vypisoval jsem svačinku do šatny, až to tak bude. Vy jste první dvě kola prohráli, ta další dvě jste vyhráli, potvrdili jste, že opět byste měli patřit mezi ty týmy, kteří by neměli mít problémy s postupem do playoff. Ten zápas dneska, jak jsi ho viděl? Zkus ho trošku popsat. Vy jste hodně brzo prohrávali. Jasně, to nás určitě ovlivnilo. Že jsme chtěli hrát zezadu, nechtěli jsme dostat gól, jsme nejdřív to nejde to udržet. Se nepovedlo, no a pak jsme dali naštěstí hned na 1-1 v brzké době a já myslím, že nevím, jestli byla Havířov lepší, možná měl víc gólových šancí, to asi ano, ale byl to vyrovnaný zápas, určitě to nebylo jednoduché pro nás ani pro ně. Ty jsi kmenovým hráčem brněnské Komety, jestli se nepletu, no. Když tak mě oprav. Teď hraješ za Třebíč v rámci spolupráce obou klubů. Letos už si naskočil na dvě střídání, tuším ve druhém extraligovém kole proti Slávii. Jakožto bývalý mládežnický reprezentant a skvělý mládežnický hráč Havířova, který odtud před třemi lety odešel, jak je to těžké prosadit se do kádru extraligového celku? No, je to strašně těžké podle mě, protože ta konkurence tam je velká, je tam hodně mladých hráčů, teďka se jim dává větší prostor, takže musíte být lepší ještě než staří, než mladí. To je to určitě je to těžké. No. A jednoduché se tam udržet. Jak ty cítíš aktuálně tu svoji pozici? Protože když jsi odsaď odešel, tak si odehrál, i pokud budeme počítat skupinu play-out, tak si odehrál v prvním roce za Kometu 15 zápasů. Pak už to bylo jenom 4, 2, teď zatím jenom 1, i když jsme na začátku sezóny. Jak cítíš tu svoji pozici tam? No tak musím bojovat, jsem na hraně, perlu mezi Brnem a Třebíčí a musím čekat na šanci, když přijde, tak budu muset něco ukázat, abych se tam udržel. Předpokládám, že funguješ doslova teď jako kluk na telefonu. Trénuješ více s Třebíčí anebo s Brnem? Více s Třebíčí, většinou jedu na zápas do Brna a trénuji v Třebíčí teďka, poslední měsíc. Když tvůj rodný klub v podstatě se probojoval do první hokejové ligy, kterou vlastně až na ty sporadické starty hraješ pravidelně, nenapadlo tě třeba, jaké by to bylo zahrát si v tomhle dresu? Tak, ta myšlenka tam určitě byla, ale já jsem hráč Komety a to by mě asi, myslím si, že by mě sem ani nepustili, že to bych dojížděl, kdyby potřebovali, tak museli do Brna, takhle v Střebíči je to blíž. No a já bych se chtěl probovat do Brna, odsaď je to určitě těžší než Střebíče, podle mě, protože ta spolupráce tam je s Kometou a tady nevím, kam bych se probovat v extralize. Dobrá, tak ať to vyjde, děkuji moc a ať se daří. Díky.